jsi sám, pojď do gólu, dej gól! Dobře, Michal. Peša, bacha na to! Ne, tak. Tome, běž! Ho tam nabíhá na přední, Kýro! Tak, Bouko! Ještě, pojď do toho! Nech, nech! Dobře, dobře, Kuba, jít dalej! Také musí! Zkuso! Ne! Prázdná na Tomi! Higo! Jo! Oči vole! Co mi vzáte, nebo co? Ne! Prázdná brána Tomi! Center, pojďte do toho! Pavlíku! Jo! Nádherně, Pavel! Center, pojďte do toho! Pavlíku! Jo! Tak se domluvte! Vůbec na sebe nemluvíte, kurva! Dobře, ale! Klidu, klidu! Nespěchej! Si probalo někdo? Dávej! Tam! A goli! Výborně! Jo! Nádherný balón, goli! Dostaň se před něj! Martine! Marta! Vyměň se s Pešou! Dobře, Martine, ale...